po víkendu a doufám, že jste si ho užili, stejně tak, jako jsme se užili my tady pracovně, tak se hlásíme opět s novinkovým souhrnem. Opět pro vás máme spoustu informací, ale slibuju vám za sebe i za Jirku, že toho nebude tolik jako v tom pátečním. Ten byl teda mega monstrózní, ale na druhou stranu vám musíme poděkovat za tu perfektní sledovanost, protože teď má asi nějakých 6,5 tisíc nebo něco úplně nepochopitelného. No, Jirka se takhle usmívá, já mu hnedka předám slovo, protože se budeme bavit o možná zprávě víkendu, zkrátka zprávě, která uvozuje konec jednoho známého velkého studia. Budeme se bavit o uzavření studia Telltale Games, respektive jeho obrovský redukci a možným následným uzavření. To je zpráva, která se objevila na internetu v pátek pozdě večer našeho času středoevropského, ale na vlastně dění Spojených států to zasáhlo ještě přímo během pátku. A je to poměrně jako velká událost, která navazuje na vlastně uzavření Vancouver Games, Vancouver Capcom Games, o kterém jsme se tady bavili minulý týden, což asi nebyla pro většinu lidí taková rána, tady se o tom bude mluvit určitě mnohem víc, takže si asi musíme zrekapitulovat vlastně všechno to, co se stalo jednak v ten pátek. Přesně. A pak se zpřesňovalo v průběhu toho víkendu a některé ty události se budou vyvíjet ještě v tomhletom novém týdnu, konkrétně v pondělí k něčemu dojde. Ke všemu se dostaneme. Čím to, Jirko, teda chronologicky za to začalo, tohleto neblahý povídání o Telltale? No jako obvykle nějakýma spekulacema, ale ty se záhy potvrdily a brzy se k tomu samotný studio vyjádřilo ústy svého šéfa a pak samozřejmě ty některé jako nejasnosti trošku konkretizovali i konkrétní zaměstnanci, kteří na svých sociálních účtech a médiích prostě zpřesňovali ty informace nebo pouštěli ven některé možná ty drobečky, které úplně si třeba studio jako takový nepřálo, aby se ven dostali. Faktem je, že to vyvolalo i velkou vlnu solidarity a to mě potěšilo, takže spousta firem herních po celém světě, ale samozřejmě převážně ze Spojených států, nabízí těm propuštěným zaměstnancům nejen z Telltale, ale i z toho studia, který sídlilo ve Vancouveru a patřilo pod křídla Capcomu, zaměstnání a práci a upozorňují na to, že neustále nabírají, což je vlastně takovou jako pozitivní zprávou v tom ohledu, že my víme, že těch nedostatek nebo že kvalitních lidí, že jich je pořád málo a že v tomhletom odvětví se pořád hledají noví zaměstnanci, takže minimálně ty propuštění, jakkoliv je to určitě pro ně jako hrozná zpráva, jako šok, tak mají tu jistotu ve většině případů, si myslím, že velice rychle najdou novou pozici a nějaký náhradní místo. Já jsem se v tomhle ohledu všimnul hned snad možná jako jedni z prvních, to komentovali lidi z Dontnodu, respektive z toho účtu Life is Strange, tuším, na Twitteru. A tam právě psali, jako, že je to pro ně teda šílená ztráta, nebo ačkoliv ještě samozřejmě to studio není úplně uzavřený, ale že to vnímají jako obrovskou ztrátu velkého talentu na trhu a taky tam právě jakoby naznačovali, že by přijali kohokoliv, kdo by měl zájem s nima spolupracovat. No, jim by se to mohlo hodit i z toho důvodu, že jsou to samozřejmě jako podobná žámek, tvorba, přesně. Že Dontnod se do určitý míry inspirovali tím, s čím Telltale před těma dlouhýma lety přišli, co představovalo, když ne revoluci, tak poměrně nějakou velkou evoluci na poli těch interaktivních filmů a moderních adventur, pak samozřejmě se hodně chytili s tím epizodickým formátem, ale bohužel tenhle ten úspěch se jim stal i osudným, k tomu se určitě ještě dostuneme. Já jsem říkal, že něco z toho se bude dít ještě tenhle týden, respektive v následujících týdnech a konkrétně dneska dojde k tomu, že si zaměstnanci budou moci na 3 hodiny se vrátit do té budovy toho studia, aby si pozbírali své osobní věci. Na 3 hodiny? Proč na 3 hodiny? No prostě 3 hodiny je ten vymezený čas, protože oni v pátek, když jim tu zprávu sdělili, tak ty lidi, kteří už v tom studiu byli, tak museli tu budovu v podstatě okamžitě opustit. Měli 30 minut maximálně na to, aby si pozbírali prostě to nejnutnější a vypadli. Takhle rychle k tomu došlo. Prostě v pátek si ráno přišel do práce a tam došlo k tomu oznámení a už tě lifrovali zase ven. Takže většina těch lidí v tu chvíli buď v té práci ještě nebyla, a nebo nestačili během té půl hodinky se vůbec zorientovat. Samozřejmě určitě v tu chvíli nemysleli na to, že si mají vyndávat z šuplíku do krabice nějaký věci, ale začali asi mezi sebou tuhle tu situaci řešit. Tudíž jako si nestačili pozbírat ani to nejnutnější, což jenom vypovídá o tom, v jaké atmosféře k tomuhle tomu asi docházelo. Přes 200 lidí přišlo o práci, tak definitivně, hodně, konkrétně to 225 zaměstnanců, kteří ze dne na den tu práci ztratili. A ve studiu zůstal nějaký skeleton tým, jak to nazývá přímo Telltale, který tvoří 25 lidí. Jo. A tam je zřejmě někdo z managementu a asi pár jako nějakých kreativních lidí. A o tom, co budou dělat, k tomu se ještě dostaneme, protože o tom se taky vedou jako značné spekulace.
Není to tak, že by to studio skončilo, přestalo svoji existenci, v tuhle chvíli jako funguje dál, ale není jasný, jestli se pokusí o nějakou obrodu, teďka bude pracovat nějaký v rámci nějakého malého týmu a třeba za rok se zase pokusí nějak jako třeba v případě úspěšnějších projektů rozrůst. Spíš to vypadá tak, že těchto těch 25 lidí má podobně jako v tom Capcom Vancouver spíš za úkol to tak jako dotlačit do konce tu káru smutnou, víš, jako v tom smyslu tak jako podokončovat ty projekty. No, však se k tomu dostaneme. CEO, to znamená šéf studia, to komentoval s tím, že to byl prostě neuvěřitelně těžký rok pro Telltale, že hledali pro sebe nový směr. To souviselo i s tím, jak jsme se tady před pár týdny bavili o tom hledání nového engineu, že konečně přesedlají na tu novou technologii, že to bude Unity s největší pravděpodobností, ale tyhle ty věci přišly příliš pozdě. On přesto tvrdí sebevědomě, což teda je tady v příkrém rozporu k nějakým předchozím prohlášení a jiným datům, že letos vydali některý ze svých vůbec nejlepších her, které prostě byly skvěle přijatý, všichni si je chválili, ale prostě komerčně to nestačilo a jako neprodávali se a tak, to přiznává, ale v tomhle by asi panovaly značný jako spory o tom, jestli ta aktuální produkce se počítá mezi tu nejlepší, protože z druhé strany se mluví o tom, a já si to musím tady najít konkrétně, ten citát, který samozřejmě pustili ven už některý z těch jako zaměstnanců, prostě zklamanejch, že když se nepočítá, nebo takhle, že ty první tituly, což byly věci jako Bone Out of Boneville, Samamex, Velisa Gromit, Tales of Monkey Island, Návrat do budoucnosti nebo Jurský park, tyže byly jako hodně úspěšný, těm se dařilo a díky tomu firma rostla. Pak samozřejmě zaznamená velký úspěch s první sezónou Walking Dead. To je jasný. A taky Minecraft, ten první story mod, že to byl jako úspěch, když to přišlo. Ale od té doby všechno byl finanční neúspěch, že to byl doslova jako velký propadák. Každý ten jednotlivý titul, celý ty roky prostě chrlili jednu hru za druhým a přitom jako věděli, že jsou neúspěšní. Nebylo to o tom, že my jsme si tady říkali, že se ty hry nemění dost, nebo že nám přijdou, že jsou furt na jedno brdo a získávali OK, třeba nějaký průměrný nebo lehce nadprůměrný známky, lidi jako to kupovali, ale ve své podstatě to studio celý ty leta vědělo, že mají problémy. A to jsme si vlastně tady říkali, že v zásadě, jak ty hry si jsou podobný, strašně, že třeba ani nemusí být tak nákladný, a že možná proto jim jakoby stačí prodávat třeba méně kusů. Ale to, jak to asi nefungovalo, spíš asi to vypadá tak, že ty prvotní velký úspěchy v těch prvních letech, konec konců to studio bylo založené už v roce 2004, že jim umožnilo vytvořit si nějaký jako balík peněz, prostě nějaký jako budget, se kterým mohli fungovat a prostě celý ty roky se spolíhali na to, že ten další nebo ten další titul to konečně to prokletí zlomí nebo tu smůlu a že se spraví. A konkrétně tam byly uvedený příklady titulů jako třeba Batman. Od nich se čekala taková drobná evoluce, už jakoby hráči, a mělo se za to, že to bylo takový jako lepší. Jakože to nebylo úplně ono, ale že se to vlastně jako celkem povedlo, ale teď ty lidi řekli, no jako, ale ono to bylo fakt úplně jako průšvih, jakože totální průšvih, to vůbec neprodávalo. A co ta Hra o trůny, máš nějaké čísla k tomu, nebo jestli tam oni zrovna tam se jako nezmiňujou, ale spadá minimálně do toho výpisu, jako do toho období, tady už jsme nevydělávali, takže to, no a je to taky úsměvný z toho důvodu, že ten CEO vlastně jako teďka tvrdí, hele, byl to hrozně těžký rok, dělali jsme všechno pro to, aby jsme našli nový směr a tak dál. Přitom už loni v listopadu je postihlo velký propouštění. Tehdy propustili čtvrtinu zaměstnanců, což je docela dost na takový studio. Byla to skoro stovka lidí. A následně, to se stalo v listopadu, v prosinci on dával rozhovor, ten šéf toho studia, a to zase říkal, že ta firma je v opravdu dobrý kondici, doslova takhle, v opravdu dobrý kondici a nemá vůbec žádný potíže, ale přitom reálně těma potížema procházeli. A já sice chápu, že nemůžeš jako vždycky odkryt karty a říct, jako my se tady potácíme nad propastí, protože se ty supové na tebe slítnou. Asi neřekneš takhle jako ale jako opak, přesně, říkal pravý opak. A to možná i stojí za tím, že spoluzakladatel Telltale tu firmu před časem opustil před pár měsíci a vede dokonce právní spor s tou společností jako takovou a s jejím představenstvem. Jasně. Takže to jako ukazuje na něco opravdu nezdravého v tom jádře. Přesně. No, zmíním posledních pár detailů a to se týká té budoucnosti, no, to je důležitý, která tady určitě musí jako padnout. A možná i přítomnost, že v zásadě i to by mělo hráče zajímat, vzhledem k tomu, že pořád běží ta teďka poslední série Walking Dead. Přesně tak. Hele, většina lidí, začnu od konce, to interpretovala tak, aha, takže Wolf Among Us 2 a Stranger Things, tak na to můžem zapomenout. A mezi řádky, není to v tom oficiálním prohlášení, ty zaměstnanci, no, tak jako tyhle další projekty, jako vidíte to asi jako sami. Nikde to není explicitně oficiálně řečeno, že ty projekty jsou zrušený, ale bere se to za hotovou věc. Vtipný je, že až v druhém
nějakým plánu se začali lidi ptát, no jo, teď ale vlastně vychází ta poslední sezóna Walking Dead, co to pro ní znamená, teďka má být druhá epizoda, ale celkově mají být 4, takže jako těch 25 lidí to dodělá. A zdálo se to na snadě, oficiálně to nikdo nekomentoval, to studio právě ústy toho šéfa řeklo, že se nějakých podrobností o budoucnosti a budoucích projektech dočkáme až v následujících týdnech. Možná to bude už tenhle týden, možná zatímco my si tady povídáme, se už něco na internetu objevuje, ale ve chvíli, kdy my to natáčíme, tak podrobnosti nejsou. S tím se ovšem novináři americký nespokojili a začali štrachat právě třeba US Gamer, Kotaku a tyhle ty jako obvyklý investigativnější prostě stránky. No a zjistili, že paradoxně to vypadá tak, že to, co všichni považovali za samozřejmé, že pochopíte tu finální sezónu teda nějak dodělají, protože musí mít rozpracovanou, asi na to těch 25 lidí stačí. Takže to vypadá, že tu prostě nechají rozdělanou, já jsem to taky že dokončená nebude. A že je tam těch 25 lidí úplně z jiného důvodu, a sice, aby dokončili už jako načatou spolupráci s Netflixem na adaptaci Minecraft Story modu pro Netflix. Ježiši. Ve který jsou zřejmě nějaký peníze a další závazky, ze kterých by mohly vyplývat ještě jako tvrdší postihy a opravdu velký nepříjemnosti. Neříkám, že nedovydat tu sezonu není nepříjemný, nebo to je samozřejmě velká rána. Je tady season pass, musíš nějak řešit to, jasně, že toto, ale očividně je tady pro ně ještě něco důležitějšího, takže v tuhle chvíli musíme si počkat na to, co se dovíme, šílený, jako na to, jak to oni okomentují oficiálně, ale vypadá to, že Wolf Among Us 2 nebude, nebo žádný pokračování Stranger Things na ty vůbec nedojde a Walking možná Dead. Ty Walking Dead jako se nedočkají ani jako plnohodnotného uzavření, protože by museli padnout za oběť teda tomu Minecraftu. No. To ještě teda chci vidět, jak v případě nedokončení Walking Dead ty finální sezóny budou vracet peníze těm lidem. Nebo v případě neochoty vracet peníze, tak jak s nima povedou ještě soudní spory a jak to kladivo na ně bude útočit jako zhora cyklicky každých pár dnů. Jako. No a mají přitom ještě jeden jakoby, takový jako ne vroubek, nebo nechci nutně říct problém, ale jakoby těžko s tím přidělává to, že i Telltale se v posledních letech někdy pouštěli do vydávání menších titulů a teďka v říjnu měli vydat Stranded Deep, což je hra myslím od australského dvoučlenného týmu. A nikdo včetně nich údajně neví, co se jako bude dít, jestli to reálně vydají, ještě s tím budou schopný pomoct. Samozřejmě ty autoři to vydat chtějí za každou cenu na ty jako plánované platformy, ale možná si tak budou muset nakonec udělat sami nebo budou muset najít nějakého jiného partnera na poslední chvíli. Já myslím, že nejšílenější na těch koncích je to, když to právě nemáš jako dořešený. Hmm. Něco jiného je, když jako vydáváš si sám svoji nějakou hru a máš závazky sám vůči sobě. Nebo se s tím vypořádáš. Nebo se s tím nějak vypořádáš. Ale v momentě, kdy máš rozjeto tolik jako dílů, a jakože Telltale mělo spoustu dílů, to ostatně jsi tady říkal. Právě. Tak to je jako šílený. To je fakt šílený. Jako je mi opravdu upřímně líto i toho studia, i těch zaměstnanců, i když věřím, že si tu práci najdou právě, protože po těch odbornících v tom oboru obrovská poptávka, ale je to trochu, nebo zdá se to bejt, i když to nechci, aby to znělo jako ošklivě, jako že to spělo k nevyhnutelným. Že prostě ta neochota Telltale inovovat dostatečně rychle, pořád, prostě jasně, dělat nějaký změny, nechali se příliš ukolíbat těma počátečníma úspěchama, o čem svědčí i ten katastrofický vývoj, pokud máme věřit tomu, že na začátku stály nějaký úspěchy a pak celý leta jeli jenom na dluh nebo vyčerpávali peníze, které měli. To je prostě, to byla velká nezodpovědnost. Asi se pokoušeli o nějaký změny, ale ty přicházely příliš pomalu a velmi se obávám, aby se tohle něco podobného nestalo osudným třeba Traveller's Tales, který neustále po posledních 10 let jedou jenom na LEGO hrách a přitom to taky není studio, který jako studio jednoho titulu dělali různý tituly. A já vím, že jako to dělají na zakázku pro Warnery, že je to asi výhodný biznis v tuhle chvíli, ale ve chvíli, kdy se v situace na trhu změní, může se to téměř ze dne na den proměnit, tak by to pro ně při tom hledání toho nového odbytiště mohlo představovat velký problém. Ne, že bych jim to přál, chraň Bůh. Trochu trpkej začátek bych řekl těchhle z těch novinek, ale holt tak to chodí i mezi hrama. Já taky za sebe doufám, že se z toho nějak třeba dostanou a že ještě nějakým způsobem se vrátějí, Bůh ví a tak dále, ale co jsem právě chtěl, a to jsem rád, že jsi to i zmínil, tu druhou stranu mince, byli bychom asi možná trochu pokrytci, nebo já teda beru to na sebe, kdybych teď tady jako říkal, jak mě jich je hrozně moc líto a tak dále. Jsou to lidi, pracovali tam, je to studio, je to škoda, ale fakt je ten, že jsme tady 10 let mluvili o tom, že nedělají nic nového a že pořád jejich hry jsou podle jednoho mustru, že už tam přestávají hrát roli ty rozhodnutí a tak dále. Takže z tohohle hlediska je to vlastně očekávané vyústění. Jo? Ty lidi to přestalo bavit a očividně, jak i ty jsi říkal, to možná ty lidi ani už pěknou dobu nebavilo. Takže bohužel, tak to je, ale tak uvidíme, co přinese budoucnost. No a já nás přesunu do Japonska na Tokyo Game Show, ta je oficiálně u konce.
Nicméně pořád ještě budeme teď čerpat do zvuků, vzhledem k tomu, že se děly fakt zajímavé věci v těch posledních dnech, v posledních chvílích. A určitě chápete, že Hideo Kojima je člověk, který krypticky neustále chce ukazovat svou novou hru, to je Death Stranding, a pro Tokyo Game Show si nachystal nový trailer, ten má přibližně minutu, minutu 10, tak nějak tuším, a odhaluje novou postavu. Tou postavou je muž se zlatou maskou, tak nějak se o něm zatím takhle mluví, neznáme jeho jméno, neznáme vlastně ani jeho motivaci, ale celý ten krátkej trailer se točí kolem něj a kolem samozřejmě hlavního hrdiny Sema, nebo jednoho z hlavních hrdinů Sema, nemůžu ani vlastně předjímat, jestli Norman Reedus je tou hlavní postavou, ale pravděpodobně jo. No a vypadá to, že muž se zlatou maskou, který ho dubuje Troy Baker, tak je nějaký antagonista, nějaký záporák, protože díky té masce, kterou má na obličeji, tak je schopný nějak ovládat nebo formovat ten olejnatý svět kolem vlastně těch postav, formovat z ní nějaký obrovský bytosti, což se tady ukázalo v tom videu, a poté jenom lusknutím prstu zmizí a nechá vlastně Sema pravděpodobně teda čelit týhle bytosti. Žádný jako extra detaily o tom nejsou. Zase se vedou jenom spekulace, co to vlastně znamená, protože když se podíváte na ten trailer, tak i sám, i tenhle ten muž se zlatou maskou mají na sobě připíchnutý to dítě, který se teda pravděpodobně stává asi nějakým zdrojem buď energie, nebo možná prostředkem k záchraně. Jo, nebo něco takového. A vlastně nikdo pořádně netuší, co to znamená, což ale hráče na druhou stranu hrozně baví, láká je to a jedou nejrůznější spekulace. Já jsem právě viděl pár jako novinek nebo komentářů v tom duchu, že prostě nový video, nový informace, a zase to vzbudilo víc otázek, než to přineslo odpovědí. Přesně, přesně v tomhle ohledu je opravdu Hideo Kojima takový mistr a rád si prostě s těma lidma hraje. To jo, já bych každopádně nerad zůstal dlužnej informaci, která jela tak trošku pod tím videem, malinko se ztrácela. A to, že jednak byly oznámeny nějaké další postavy, respektive teda herci nebo nějaký známý osobnosti, které tam budou hrát, a bavíme se o účinkování Tommyho Early Jenkinse, což je člověk, který daboval různé postavy v různých seriálech, filmech a tak dále. Neříkám, že je to nějaký formát typu Norman Reedus nebo známý člověk jako Guillermo del Toro, ale taky je součástí vlastně celého toho ansámblu, který bude vystupovat v té hře, a je opravdu vidět, že Hideo Kojima to na tom staví. A není to špatný. Řekl bych, že v tomhle ohledu by to mohlo i docela fungovat, vzhledem k tomu, jak neortodoxní ty hry a ten přístup k tomu vývoji bývá. Takže další malej střípek do skládačky, který dle mýho spíš než tu skládačku skládá, tak ji zase rozbíjí na milion kousků. Nevíme datum vydání, o tom se vůbec nemluvilo, prostě vyjde někdy v budoucnu. Ale oni se tváří, že jedou podle nějakého plánu časového, který jako pro ně v pohodě, drží se ho. Přesně, je to údajně nastavený tak, jak to oni chtějí, že to není žádný jenom ukazování nějakých konceptů, ale že už je to opravdu hra, a vlastně několikrát bylo naznačeno, že vývoj té hry je možná mnohem dál, než jsme si mysleli, nebo než jsme si třeba do E3 mysleli. V momentě, kdy jsme na E3 že mohli sledovat ten gameplay, jak tam něco přináší, jo, Norman, tak to vlastně možná i lidi překvapilo, že už je to skutečně nějaká takováhle hratelná záležitost. Protože nebo to bylo konečně pořádný gameplay, to předtím jsou všechno ty videa, nebo ona ta hra celá působí jak jedno velký video, no, takže jasný. Je těžký odlišit ty hratelný sekvence od nehratelných, ale je fakt, že tohle poprvé vypadala jako taková normální hra v pohybu. Přesně, taková normální hra, a přesto jsme údajně neviděli nic. Jo, takže spoustu otazníků, ale řekl bych takových příjemných, zajímavých a lehce mrazivých, protože pořád ta atmosféra je nastavená dost temně, a mě třeba v kombinaci s těma dětma, že tam jsou fakt ty děti v těch nějakých kapslích, to přijde jako ještě o poznání takový dramatičtější. A hlavně to, jak ty postavy mají neustále tady takového nějakého toho, nevím, co je sonda, mechanická paže nebo něco, což asi na ty děti je navázaný, protože skrz to, a to už vlastně padlo i během E3, se vlastně přenáší nějaké emoce toho dítěte, pravděpodobně. Takže v momentě, kdy se před tím Normanem Reedusem začala zhmotňovat ta olejnatá bestie, kterou tam vytvořil ten muž s tou maskou, tak to vlastně začalo hnedka úplně jako pulzovat, úplně strašně se jako bát, tak to je zvláštní, je to zvláštní, a já vlastně pořád nevím, co se o té hře má myslet. No tak teďka bohužel půjdeme do takových jako trochu smutnějších vod, ale zároveň budou mít takový jako hezký vyústění, aspoň tyhle ty příběhy, které si teďka probereme. Nedokážu vlastně říct, jestli je to náhoda, nebo jeden ten příběh, když se dostal na světlo, tak inspiroval druhej, ale budeme si bavit o dvou jako podobných situacích, o dvou těžce nemocných hráčích, kteří jsou v podstatě
koneční části života, který umírají. Jeden je nějaký 21-letý kluk, fanoušek Super Smash Bros., druhý je teprve 12-letý kluk, fanoušek her od Bethesdy, konkrétně Falloutu. A obou zbývají měsíce, možná týdny života a oba měli podobný sen. Zahrát si hru, která ještě není na trhu, protože se oba obávali, že až ta hra vyjde, tak oni už nebudou živí a už si ji nebudou moct zahrát. Takže je to fakt jako hodně smutný, ale v obou těch případech je hodně pěkný to, že ty firmy jim oběma to přání splnily. Každý ten příběh je trošku jinak napsaný a je to opravdu moc zajímavý, tak já jsem si říkal, že by to stálo za to i takovýhle příběh říct, ačkoliv není jako primárně o hrách, ale jako o nás hráčích, což je hezký, a je o těch firmách, o těch studiích, které ty hry vyvíjí a vydávají, ve kterých taky pracují lidi, a moc hezky to jako ukazuje, jak i ty velký molochové vlastně umí jako ustoupit z těch svých přísných podmínek toho, že neukazujou běžným lidem, běžným hráčům ty své produkty, dokud nejsou hotoví, a nedají jim jen tak, pokud nedojde k nějaký takovýhle mimořádný události. A musím říct, že ty příběhy oba na mě hodně zapůsobily. Nejdřív teda o tom Nintendo. Tam je ten umírající fanoušek, hrozný to takhle říct, starší, to je teda 21-letý kluk, který se jmenuje Chris Taylor, který se prostě strašně dlouho těšil na pokračování Super Smash Bros. A on se dozvěděl, že mu zbývají už jenom měsíce do konce života, že velmi pravděpodobně se nedožije vydání Super Smash Bros. Ultimate, protože ta jeho léčba nebyla jednoduše úspěšná. On má nějakou vzácnou rakovinu kostí, mám pocit, v konečné fázi. A společně se svýma přátelema se teda pokusili vzbudit pozornost Nintendo a pomocí sociálních sítí vybudit Nintendo, aby mu umožnili si tuto hru zahrát. A on to jakoby hrozně hezky popsal, protože napsal, že se jako obává, že ve chvíli, kdy ty Smash budou venku, tak už jeho život bude u konce, což je teda mega naprd, jak sám píše. A že prosinec je pro něj prostě strašně daleko a že ví, že je to dětinská touha, možná pro někoho tohleto, co on si přeje, prostě mít nějakou hru nebo zahrát si nějakou videohru, ale že ty Super Smash pro něj znamenají strašně moc, a když vidí, jak ty Ultimate krásně jako vypadají, takže mu to láme srdce. A ještě společně s tím teda upozornil na jinou hru, o které se ještě dneska budeme bavit, ale tu se teda neměl možnost si vyzkoušet, a to je Devil May Cry 5, a prostě popisuje to, jaký je to těžký, že mu to připomíná vlastně ty data vydání, které jsou vzdálené, to, že si tyhle ty hry, na které on čekal dlouhý leta, v tom smyslu, že na jakýkoliv pokračování těch sérií, že si je nebude moct zahrát a že ta šance, že by se k ním dostal, je prostě strašně maličká. No a Nintendo jeho přání vyslyšelo, prostě všimli si těch tweetů a této iniciativy a umožnili mu vyzkoušet si E3 demo, což je moc pěkný. Zajeli za ním dva lidi přímo z Nintendo, který mu to, mám pocit, několik hodin ukazovali, už tady nemám ten přesný údaj, a měl možnost si to on vyzkoušet se svojí rodinou. Ten druhý případ, ten je možná ještě smutnější, i když nechci tu míru toho utrpení jako srovnat s tím, že ten kluk je opravdu malej nebo mladý, je to 12-letý kluk. Ten má taky nějakou vzácnou formu rakoviny, jmenuje se Wes a pochází z Virginie, je to teda fanoušek Falloutu a her od Bethesdy. Z Virginie, jasně. A jeho rodině v podstatě doktoři řekli, že bude nejlepší tu léčbu ukončit, že už mu prostě nepomáhá, takže on nejenže je v té konečné fázi, ale v podstatě už ani tu léčbu nepodstupuje, ačkoliv ta rodina se jako nevzdala veškerých nadějí a říkají, že budou bojovat do poslední chvíle a pořád hledat, jako jestli není něco, co by mu pomohlo, ačkoliv teda ujišťují všechny, že on netrpí, nemá bolesti a tak dál, může být doma, což platí jakoby pro oba, že už není někde v nemocnici, ale on si uvědomil, že si prostě nikdy nebude moct zahrát Fallout 76. No a nakonec se ukázalo, že jeden z těch šéfíků tohoto studia, jeden z lidí, který je podepsaný pod Falloutem 76, Matt Grandstaff, že za ním zajel právě z toho velitelství Bethesdy v Marylandu za jeho rodinou, přivez kopii té hry a taky prototyp toho Power Armor, té helmy, která bude součástí nějaký té speciální edice, a mají i podepsanou od šéfa studia Todda Howarda, což je moc hezký. Hru jako takovou si bohužel nechat nemohl, protože to je skutečně prototyp, není vlastně
vlastně v tuto chvíli, jak se běžně spojit a hrát jí, ale líbí se mi to a ta jeho rodina společně s ním to komentovala, takže prostě těch pár hodin ho udělalo mnohem, mnohem šťastnější. A líbí se mi, to je vlastně poslední, z kterou bych tomu doplnil, ještě navíc, že Bethesda se jako v tom v této souvislosti pochlubila, ale jako ne nijak jako vtíravě, že ona vlastně pravidelně otvírá dveře toho studia smrtelně nemocným dětem, kterým jako chce splnit prostě jich jako poslední přání, když si přejou vidět jako místo, kde se vyrábí ty jejich hry, nebo když chtějí vidět tu hru v chodu a je to prostě součást nějaký iniciativy Make-A-Wish Foundation právě v rámci který si děti, který umírají na nějakou nevylečitelnou nemoc, můžou něco přát. A tahle ta iniciativa se jim to snaží splnit a patří mezi to i návštěva studií Bethesdy. Tak to je takový jako hrozně smutný a zároveň je to jakoby hezký, že ty přání vlastně nepřijdou vniveč. To mě na tom jako zaujalo, že jsem si myslel, že to přání, který vyšleš do světa, třeba jako každý by nějaký takovýhle přání měl, ale že vlastně se ti nesplní, ale v tomto případě se ty přání fakt plní a to je krásný. Teď upřímně nemám nějak navázat teda. No jo, prostě to je to nelehký. No. Nelehký, nicméně pojďme dál, pojďme. K Devil May Cry 5, pojďme k Tokyo Game Show, kde se ta hra ukazovala, hráči a návštěvníci této konference nebo tohohle veletrhu, tak si ji mohli zahrát a překvapením pro ně mohlo být to, že si mohli zahrát za Danta, což je postava, která je samozřejmě neoddělitelně spjatá s touhle celou sérií, ale zatím se o ní příliš nemluvilo. Jasně. Neustále se mluvilo o Nerovi, který bude jednou ze tří hlavních postav a tří hratelných postav. A to je vlastně další taková novinka. Vedle toho Danteho, ke kterému se dostaneme nějaký detaily, si povíme, tak se začalo mluvit i o další postavě, o tedy třetí celkově, která se jmenuje V, jako V, což je zvláštní vzhledem k tomu, že stejně tak se jmenuje i postava v Cyberpunku. Jasně. Takže těžko říct, kde se vzala nějaká inspirace, ale já si hádám, že to je nějak hluboce zasazený teda do toho loru, ale my jsme o Vím nikdy neslyšeli, je to muž. Nikdy jsme o něm neslyšeli. Možná souvisí i s tou pětkou vlastně v tom titulu, že je to je taky dost jako možný. Římskou číslicí. Je to dost možný, k tomu se dostáváme třeba i Battlefieldu, nebo kdo ví. Prostě je to nějaký rock Vček. A za tuhle postavu taky budeme hrát, budeme za ní muset hrát. Všechny tři jsou ne volitelný, ale jako tvoří ten příběh, takže za ně průběžně budete hrát. No a V je postava, která je hodně speciální tím, že nemá žádný meč, nemá žádný zbraně a má pouze hůlku a knihu. Vývojáři nějak nemluvili o tom, jak se za něj bude hrát, ale říkali, že to bude něco úplně jiného, než právě Dante nebo Nero. A samozřejmě se nabízí nějaký spekulace, zdáli on náhodou nebude nějaký kouzelník třeba, jo, nebo bude mít zkrátka nějaký jiný schopnosti nadpřirozený, který by mohli v tom boji pomoct. Protože i s ním se budeme muset potýkat samozřejmě s nepřáteli a bojovat s ním. Ale říkám, detaily nejsou. Naopak, co se týče Danteho, tak těch detailů pár je. Dante zestárnul, čas se posunul, to výváři řekli i na základě toho, že je zkrátka starší a má vousy bílý, nějaký prošedivělý, i když on samozřejmě nějakým způsobem do té bílý neustále proniká, i když nerovíc. A vlastně ten soubojový systém se na první pohled tváří strašně tradičně. On má právě ten meč, má samozřejmě ty svoje pistole, že jo, ebony, ivory, ale můžete v Devil May Cry 5 použít i jiný zbraně a to rázem mění tu hratelnost, alespoň podle lidí, kteří to mohli hrát. Čerpal jsem z DualShocker, z vlastně Verge, tam byli taky lidi, a Game Informer zejména, ti taky hodně o tom psali. No a vlastně ty zbraně, které můžete používat, jsou například brokovnice, raketomet, to všechno mění ten ráz toho souboje, zrychluje nebo zpomaluje. Zároveň taky se redaktoři, novináři, kteří to mohli hrát, shodují na tom, že musíš neustále kombinovat všechny ty možný prvky, které ti ta hra nabízí. Že samozřejmě výváři se snaží dát hráčům volnost, ale ta volnost je tak trochu svázaná tím, že to opravdu musíš jako kreativně napojovat. Nemůžeš se spolehnout jenom na to, že baví mě jakoby tenhle typ jako útoku nebo baví mě tenhle způsob boje a když nebudeš univerzální, tak prostě to budeš mít těžší. Minimálně to naznačuju. Mluví o skocích a různých přesunech po tom bojišti, zachovávání toho komba nebo snaze zachovat to kombo, ten kombometer, že jo, a tak dále, který ti
pak přisouvá ty bonusové orby a tak dál. A zkrátka říká, že je to super, ale že mají malinko obavu o tu hratelnost. Co je ale nejzajímavější na Dantem, a to se shodují skoro všichni, je to, že Dante má motorku. S motorkou můžeš během souboje jezdit po tom bojišti a vlastně bojovat pomocí ní, tím, že budeš někoho srážet, někoho přejíždět. Ale co je ještě zajímavější a trochu úchylný a prostě takový trochu Devil May Cry, tak je to, že tu motorku můžeš vzít normálně do ruky a mít ji jako zbraň. Oni to přirovnávají. Tak to je jak z Jakuzy, tam taky lidi můžeš mlátit bicyklem a podobně. Čímkoliv, přesně. Tady údajně i dokonce můžeš i nějak jako rozdělit ve dvě zbraně, jako najednou, že jako v každý ruce máš část té motorky. A nejvíc to připodobňujou k pocitu souboje s motorovou pilou, jako když jsi motorovku. Že je tím tak nějak jako krájíš ty nepřátelé. Jo, takže ty kola se točí, předpokládám, přesně, ty to tam turuješ ještě, to úplně, když se zařídí. Je to, je to dost jako šílený, ale říká, že je to hrozně velká zábava, že to ty hráče nebo ty lidi, kteří to zkoušeli, strašně baví. V souvislosti s tímhle pak se ještě začaly probírat mikrotransakce, což není úplně jako populární záležitost. No ani typický pro hry tohohle toho typu. To teda vůbec. A samozřejmě hráče začalo zajímat, jakým způsobem to vývojáři ve hře využijou nebo použijou. Protože ono se na nich nejdřív spekulovalo a posledně bylo potvrzení, že tam přesně, skutečně budou. Přesně tak, ale bez určení nějakých detailů. A teď v tuhle chvíli, po potvrzení těch spekulací, víme, že ty mikrotransakce budou sloužit tomu, aby si za reální peníze nakoupil právě ty orby, ty červené orby, které v Devil May Cry 5 budou fungovat jednak pro vylepšování tvojich schopností nebo schopností těch jednotlivých postav na nějakým stromu schopností. A zároveň taky třeba, a to není jediná definitivní funkce, ale funkce, o které se zatím v tuhle chvíli mluví, asi byla dostupná v tom demo, takže si za ně budeš moct koupit oživení de facto. Pokud se nebudeš chtít vrátit k nějakému checkpointu, jasně, ale oživit se na tom místě, kde jsi skonal, tak budeš muset zaplatit nějaký počet orbů. No a redaktoři DualShockers, který už jsem tady zmiňoval, tak se pustili do takového jako testu v rámci té ukázky a vlastně zkoumali, kolik jsou schopní si v rámci průchodu tou konkrétní úrovní s tím Dantem těch orbů získat a vydělat a kolik pak stojí ty následující věci. No a mluvili o tom, že si byli schopní tím svým takovým nějakým normálním průchodem, který nebyl úplně hardcore, že by jako opravdu se zaměřili na to získávání, získat dostatečný počet, kolem asi 40 000 orbů, na to, aby byli schopní se oživovat. První oživení tě stojí třeba 1500 orbů, další 2,5 v té dané úrovni. A závisí to taky na tom, kolik pak chceš mít zpátky zdraví. Jo? Že jakoby zaplatíš víc a oživíš se a máš třeba 100% zdraví. Jasně. Ale pokud bys to dělal častěji v té dané úrovni, tak ta cena prej jako dost dramaticky narůstá a dostaneš se třeba jako 30 000 orbům za to oživení s plným zdravím, když už je to třeba třetí nebo čtvrtý v řadě. Chápu. Což prostě už je docela hodně peněz, ale ani tak to těm redaktorům DualShockers tolik nevadilo. Říkali, že jim přišlo, že sbírání nebo spíš procento těch orbů je dostatečný na to, aby si normální hráč tu hru prostě užil. A kde spíš to lidi budou používat, tak to bude na to rychlejší odmykání těch schopností. Protože tam, ačkoliv jsou nějaké vylepšení kolem 20, 30, 40 tisíc, tak některé ty finální vylepšení v tom daném týru nebo v nějaké dané větvi jsou třeba až 300 tisíc. Což už je prostě docela dost peněz nebo dost těch orbů a na základě toho teda budou z hráčů vytahovat tyhle ty peníze. No a poslední věc, ta se právě týká toho, že tam máte ty tři postavy a že za ně musíte hrát, tak je to, že si někteří novináři všimli různých ukazatelů času, když hraje za toho Danteho. A v následujících rozhovorech pak s vývojářema skutečně došlo na potvrzení, že každá z těch postav bude se pohybovat jako v jiném čase ve smyslu toho, že budeš různě přelínat, přeskakovat dozadu, dopředu, ale že by to mělo ultimátně vést k tomu, že se v nějakým bodě potkají a vlastně všichni dělají jakoby něco pro to, aby splnili jednotný cíl. Takže asi v nějakém finále všechny ty tři postavy se tak nějak spojí a udělají velkou motorku a odjedou do západu slunce třeba nebo tak. No a když se vlastně mluvilo o těch prstích, které nejsou úplně typický pro Devil May Cry nebo hry pro tohohle toho druhu, tak jsem viděl, že se taky spekuluje o nějakém zapojení multiplayeru. Je to tak, asi to i souvisí s tím, že jak tady mluvím o těch postavách, tam prostě budou tři, takže se mluví o tom, že by ta hra mohla mít multiplayer. Nicméně pořád se pohybujeme na úrovni nějakých spekulací. Zatím to vypadá tak, že by to mohla být nějaká až tříčlenná kooperace právě pro Dantanera a toho pana V. A že by to teoreticky mohla být nějaká horda ve smyslu toho, že budete zkrátka kosit vlny a vlny nepřátel. Nicméně vývojáři se soustředí v tuhle chvíli na ten single player a Hideaki Itsuno, což je ředitel a
člověk, který drží takovou jako ochranou ruku na touhle značkou a konkrétně na tímhle dílem, tak řekl, že pro ně teď v tuhle chvíli je důležitý udělat ten nejlepší single player v rámci celé té série. Mm-hmm. A pak přijde všechno ostatní. Takže pokud bude multiplayer, tak s nějakýma detailama až později. V Tokiu ještě chvíli zůstaneme. My jsme se tady bavili v uplynulých týdnech víckrát o tom, jakým způsobem se cenzurujou hry pro japonský trh a konec konců připravili jsme na tohle téma i obsáhlý video, kde byly různý historický příklady a několik z nich se týkalo i série Resident Evil, kde je to vlastně prvek, který se opakovaně vrací a zejména v těch nových dílech, které samozřejmě vynikají už tou realistickou grafikou, tak tam je mnohem častější nutnost udělat nějaký zásah. No a já nevím, je to maximálně měsíc, mám pocit, že to bylo někdy v srpnu, kdy jsme se bavili o tom, že tyhle ty cenzurní zásahy se nevyhnou ani tomu rebootu Resident Evil 2 nebo remakeu a skutečně k ním dojde. A teďka už máme konkrétní představu, jak bude vypadat ta necenzurovaná verze a jak bude vypadat ta cenzurovaná verze. Co pořád nevíme je, jakým způsobem bude jako nakonec vyřešená ta necenzurovaná japonská verze, jestli bude shodná s tím, jak bude Resident Evil 2 vypadat v Evropě a ve Spojených státech, kde bude skutečně plně necenzurovaný, protože ty minulý příklady nám jako nás naučili, že i japonská necenzurovaná verze je trochu necenzurovaná, ale teďka vlastně se v rámci Tokyo Game Show zobrazili znova hra v akci a díky tomu se podařilo natočit úseky, který se prezentovali tam japonským hráčům a my už jsme je znali právě v té evropské lomeno americké podobě. No a k dispozici jsou na internetu dvě srovnání, kdy je právě vidět, že tam jednou ohledáváš nějakou mrtvolu, která má prostě úplně jako hrdlo rozdrásaný a tvář prostě a opravdu v té evropské americké verzi je to neuvěřitelně naturalistický a opravdu jako působivým způsobem zpracovaný, je to fakt jako nechutný. A zatímco ta japonská verze, ta prostě tak tváře na ní jenom prostě zakrvácená, jako nějakým způsobem pochromaná, ale ne úplně, že by to bylo jako vyvržený prostě jasně, nějaký kusy masa a tak. No a druhá scéna, to zase zachycuje postavu, kterou ty vytahuješ spod nějakých dveří a v té evropské, americké verzi je nakonec ta osoba úplně vedví, že jo, rozpůlená, zatímco v té japonské je to tělo zase jako potřísněný krví, je zakrvácený, ale to torzo je v celku. No. Což je strašně vtipný teda, vzhledem k tomu, jak to vypadá v té evropské verzi a jak když tam prostě ten v té japonské verzi ho vytáhneš celý, jo. To jsem se docela smál. No já jsem zvědavý, jakým způsobem to nakonec bude řešený a kolik takovýchhle situací se tam ještě najde, protože nepochybně jich tam bude mnohem víc a vůbec nejvíc zvědavý jsem asi na to, jakým způsobem bude ta Cero-Zé verze vyřešená, ta necenzurovaná japonská, protože ta vždycky najde takový nějaký zvláštní střed mezi tou jako groteskností té evropské a americké, která je často opravdu jako fakt se nebojí přitlačit na pilu a tou jako hodně, hodně přecitlivělou japonskou verzí, která prostě musí na ten trh, když se snaží dosáhnout na ten jako nejčastější rating, tak musí hodně tam autoři slevit z těch svých jako nároků na to násilí, dejme tomu. Uvidíme, jak to dopadne s Residentem, nicméně pečlivě budeme se sledovat i situaci v Číně kolem Twitche, protože Čína teď začíná být hodně problematická pro herní vývojáře, vzhledem k neustále narůstající složitosti vlastně dostat se na čínský trh se svojí hrou. Tuším, že v květnu došlo dokonce k nějakému úplnému zákazu přijetí nových releaseů, jen tak, že opravdu to musí projít šílenou kontrolou. A doplácejí na to samozřejmě nejenom západní studia, kteří tam třeba chtějí svoje hry uvíst, pro ně by to možná nebylo až tak kritický, ale zejména na to doplácejí firmy, které se v Číně o tu distribuci těch západních titulů nebo titulů, které jsou mimo Čínu, starají. Nicméně to jenom tak lehce nastiňuje to, co se stalo s Twitchem v Číně a tedy s jeho následnou blokací, která přišla velice záhy, velice nečekaně a bylo kuriozní, že v té první vlně, kdy k tomu došlo, tedy k nepřístupnění v podstatě webu Twitche na čínském internetu a ke smazání Twitche z iStoreu a i z Google Play Storeu, tak vlastně ani Twitch netušil, proč se tak stalo. Psali, že vlastně nejsou schopni v tuhle chvíli teď vysvětlit tu situaci, potvrdili to nějakým novinářům, ale řekli, že neznáme důvod a řešíme. No a ten důvod zatím v tuhle chvíli oficiálně stále známý není. Vychází to jednak z možná obav ministerstva pro vzdělávání, který tam řeší videohry a právě všechny ty destrukce, že se skrz Twitch může podporovat případný hazard, což je teď aktuální téma u nás v Evropě, a že to samozřejmě má neblahý vliv na vývoj dětí nebo vývoj mladistvých.
Takže je to takový zásah, který by měl té společnosti prospět. A zároveň se taky lidi domnívají, že Twitch by zůstal v pohodě v Číně, kdyby se nestalo to, že asijské hry e-sportový, obrovský event, odkud si i Číňani, čínský týmy přivezli nějaký zlatý medaile, tak tento rok nevysílala televize, což v nějaký podání CCTV, což je ta společnost, která tam tu televizi obhospodařuje, tak to tam vždycky probíhalo, vždycky to bylo bez problému, prostě ty přenosy tam byly. Ale letos ne a proto se to všechno přesunulo na Twitch a Twitch vlastně v srpnu a vlastně ještě koncem července získal obrovský počet fanoušků. No a lidi se prostě domnívají, že pokud by to zůstalo tak jako low profile a spíš taková okrajová záležitost, takže si toho vůbec ta vláda nebude všímat. Co se týče těch společností, o kterých jsem mluvil na začátku, kterých se to týká finančně a nějakým způsobem je to může na ně dopadnout i kvůli ztrátě nějakému vlivu, dejme tomu, nebo možnosti ty hry tam nějak jako propagovat mezi těma influencerma, kterých v Číně údajně teda rozhodně není málo a ten trh je samozřejmě gigantický, tak se konkrétně bavíme o Tencentu, který už vlastně doplatil na tyhle ty různé restrikce tím, že tam chtěli vydávat Monster Hunter World. To jim dovolili před měsícem, dovolili jim to, ale asi den po vydání té hry, tedy vyřešení všechny té logistiky a přípravy těch kopií a tak dále, tak jim to najednou prostě zakázali a prodávat se to nesmí. A Tencent kvůli tomuhle už v uplynulých 2 měsících přišel, respektive ta hodnota té firmy klesla až o 20 miliard dolarů, což je neskutečné číslo. A to by člověk řekl, že ten moloch právě jakým je Tencent, který jako nefiguruje nebo neoperuje v žádný šedý zóně, ale je to prostě velká firma, která musí mít nějaký napojení i na ten státní sektor, takže se jí nemůže tohleto jako stát, nebo že nebude čelit, dejme tomu, nějaký jako persekuci prostě byrokratický. Je to tak. Nicméně Tencent teď v tuhle chvíli s tím nemůže nic moc dělat. Co je pro ně možná ještě palčivější takovou věcí, je to, že PUBG, samozřejmě jejich velká záležitost, tak že v té Číně není spoplatněný, protože to nedovolují zákony. A oni furt lobují za to, aby tam byli schopní ty mikrotransakce do toho nandat. A furt to nejde, takže jim tam každý den protejká spoustu peněz, které by potenciálně mohli vydělat i vzhledem k tomu, jak populární ta hra v Číně je a v Asii obecně. Takže jsou to prostě problémy, které se začínají tak jako kumulovat v té Číně. Západní studia skoro dávají ruce pryč, už opravdu se ani nesnaží tam ty hry vydávat. Čína si samozřejmě vystačí nějakým svým způsobem, protože ty onlineovky a jejich hry jsou úplně jináčí než tady u nás a mnohdy jsme o nich ani neslyšeli a prostě si to tam tak nějak zvládnou, ale už i ty hráči jsou celkem naštvaný. A oni jim říkají netizens, takže obyvatelé internetu obecně mají nějaký svoje diskuzní fora, Reddit tam nefunguje, ten je zakázaný, ale na nějakých vlastních se sdružujou. A jako vlastně je zajímavý číst, že jsou celkem otevřený v kritice třeba prezidenta čínského. No zajímavý je, že k tomuhle tomu jako přiměje až tohleto, nebo právě tohleto, že spousta těch lidskoprávních témat a otázek mi přijde, jako kdyby neřeší, se neřešila. Samozřejmě ne, že by tam neexistovalo prostě dissent a jako nebyly tam nějaký jako prostě buňky opoziční, který pracují prostě v ústraní, ale z druhé strany paradoxně vlastně nakonec nejvíc může uškodit tomu politickému establishmentu něco takovýhleho, vlastně jako něco tak komerčního, něco, co má být zábava, nebo něco, co nemá na začátku žádnou jako politickou příchuť a přitom teďka jako to vzburcuje ten lid víc než ty jako vážný témata. Je to tak a skutečně opravdu jako zcela otevřeně zmiňují prezidenta, mluví o něm, že kriticky, jako, že to vypadá, že prostě co se nelíbí našemu prezidentovi, tak se to zakáže. Jo, a jako až takhle mluví, takže nemluvím o tom, že by v tuhle chvíli tam měla vzniknout nějaká revoluce v Číně, jo, lidi, kteří tam žijou, lidi, kteří tam žijou, tak jako samozřejmě odhlédneme-li od skutečně těch velkých problémů, zavírání lidí, dnes kvůli ještě horší věci, tak jako říkají, že jsou vlastně jako spokojení, jakože je to jako fajn, ale prostě jsou věci, které v té Číně jsou jinak oproti západu a je fakt zajímavý sledovat, že i ta reakce uvnitř není taková jenom jako nic nevidím, nic neslyším a takhle, jak to tady je správně, ale že se proti tomu jako ty občané, hráči v tomhle případě snažejí aspoň vystoupit, když ne s tím něco udělat. Takže uvidíme, zda to zlepší či nikoliv. Mluvili taky o tom, že na Twitchi jeden z těch možných důvodů hrozně bujeli rasistický takový nějaký jako urážky, ze strany prostě Číňanů třeba na Jižní Koreu. Což tak jako to je tam tradiční. Přesně, zase. To je jako tradice, takže i v tomhle ohledu třeba, a samozřejmě zpátky od jeho Korejců na Číňany. Takže možná i tohle jako přimělo tu vládu zasáhnout a Twitch tedy zrušit. Takže pokud jste měli nějaký obdivného streamera z Číny,
nevím, jestli jo nebo ne, tak už ho asi na Twitchi sledovat nebudete moc. Minulý pondělí jsme si tady povídali o nový mini retro konzoli od Sony, PlayStation Classic, již oznámení všechny překvapilo a všichni říkali nejdřív, tyjo, to je super, prostě 20 her a takový unifikovaný zařízení, malej PlayStation, teď si tam zahrajeme ty klasiky, pět známe, jakých asi bude těch 15 a pak v průběhu týdne se to změnilo takový to, no jo, no ale tak jako, a jako co to bude umět navíc a proč jste nám to vlastně dali jako normální hru a co ta zpětná kompatibilita, a tomu jsme se věnovali ve Vidcastu, který vyjde ještě dneska, takže tam si budete moct ještě takovou zanícenou debatu o tomto tématu poslechnout. No a my jsme se tam opakovaně vlastně vrátili k té otázce, kdy nám ty mini retro konzole nabídnou kromě těch her samotných něco navíc, nějakou přidanou hodnotu oproti tomu, co nabízely buď ty jako neoficiální nebo jenom licencovaný nějaký retro konzole z dob minulých, nebo oproti tomu, co ti namítne prostě kde kdo, že si to prostě stáhne z internetu a hraje v nějakém emulátoru. Tudíž se někdo hned proaktivně zeptal Sony, jestli to třeba neznamená, že mezi těma skrytýma funkcema, které nám ještě teda nechtěli odhalit, třeba není jako připojení k internetu, nějaký napojení na PSN a možnost stahovat si starší hry do této mini retro konzole. A Sony řekla jednou, že není. Žádný další post-launch obsah prostě do PlayStation Classic nepřijde a nemůžeš se teda jako upínat na možnost, že by se s oficiální cestou rozšířil tu paměť a to portfolio nebo nahradil třeba tituly, který se ti nelíbí nějakýma jinýma hrama, který uznáš za jako zajímavější pro tebe. Ale nepochybuji o tom, že komunita si zase cestu najde a podobně jako u Minisnesu a Mininesu záhy přijdou lidi s nějakým řešením, jak tam vecpat ty romky a jak tam provozovat možná hry i úplně pro jiný systémy, ale to jako fabuluju, ale víš, jak to je s tou lidovou tvořivostí. Ale dokud má něco USB port, tak si myslím, že je jako možný s tím dělat jako fakt psí kusy. Každopádně nechme teď konzoli od Sony, nebo minimálně tu klasickou, a pojďme se přesunout do světa Diabla. Nebudeme se ale bavit o Diablo 3 Eternal Collection, nebo Eternal verze, nebo jak to přesně je, ale budeme se bavit o seriálu, o kterým se dlouho spekulovalo. Pak i my jsme si to tady říkali, že se o tom mluví, že by to mohlo být, mělo přesně být. Tak. Bavili se o něm lidi, kteří zajímají právě Netflix, Variety a tyhle všechny weby, které o tom tak různě, různě spekulujou, ale nedošlo k žádnému extra potvrzení. Nicméně v jednu chvíli se objevilo, a teď už se dostáváme vlastně k tomu, co se děje teď, na Twitteru Andyho Cosbyho, což je to studia Boom Studios, to je studio, respektive spíš vydavatelství, který vydává komiksy na základě různých filmových a seriálových značek, tak na jeho Twitteru se asi měsíc dozadu objevila právě zpráva, která to potvrzovala a na základě, který jsme se tady i bavili o těch spekulacích, ale byla zase smazaná rychle z toho Twitteru, takže lidi už očekávali, že nějaký oficiální oznámení možná přijde. No a to se konečně teda děje, je to potvrzený, Diablo se dočká svého animovaného seriálu, nikoliv hranýho nebo nikoliv se CGI efektama, ale skutečně animovaný seriál, který právě tenhle ten muž Andrew Cosby napíše a zároveň ho bude, jak to říct, showrunnerovat, dá se to použít tohle slovo. Zkrátka se bude o vznik a o nějakou produkci této záležitosti starat právě on. To jeho Boom Studios nebo vydavatelství, tak je už docela proslavený, protože oni se podíleli na vydávání třeba komiksů z Warhammeru, komiksů z Hellboye a tady vlastně míříme i k té aktuální Cosbyho práci, protože on píše scénář k tomu plánovanému rebootu Hellboye. Vydávalo i nějaké věci na základě Pixarových filmů, Muppety dělali komiksové knihy a tak dále. Prostě je to celkem, neříkám Dark Horse nebo něco takového, ale prostě už je to docela zavedené vydatelství a právě proto by nemuselo to finální dílo v rámci toho animáku Diabla dopadnout vůbec blbě. On navíc sám mluví o tom, že je velký fanoušek toho Diabla, takže samozřejmě v těch svých prohlášeních různě zmiňuje náznaky právě do tohohle z toho světa a nějaký, já nevím, ty hlášky o tom, že dobrotivý nebe nad náma, ale prostě je to všechno vytažený právě z Diabla a vypadá, že by to mohlo být, že by to bylo docela fajn. Na druhou stranu nevíme žádný jiný detaily, nevíme, kdyby ten seriál mohl být. Ono žádný oficiální potvrzení právě pak zase ze strany Netflixu nebo nevím, že Blizzardu nepřišlo a údajně i tenhle ten tweet byl záhy smazaný, což nasvědčuje tomu, že Blizzard to pravděpodobně chce oficiálně představit až možná třeba na BlizzConu, který se koná, myslím, v listopadu, každopádně teďka na podzim, a že on jim trochu tímhletím vypaluje rybník a že jako já si myslím, že to oficiální potvrzení teprve přijde nebo mělo přijít rozhodně jiným způsobem. Možná to trošku odkazuje i k tomu, jak jsme se tady už v minulosti bavili o tom, že Blizzard naznačil, že dělá různý Diablo projekty a přesně jsme říkali, co to bude. Takže nový díl nebo nějaký DLCčko, od té doby vlastně oznámili tu switchovou verzi. Teď tady máme ten animák a Bůh ví, jestli vůbec
vůbec na něčem jiným kromě tohohle dělají. Skutečně je to tak, nevíme, jak říkám, žádný detaily o zasazení toho příběhu, ale já si myslím, že celý to univerzum Diabla je tak bohatý, ať už na postavy nebo na nějaký události, lokality a tak dále, že si asi vyberou to nejlepší a nejzajímavější a že by to snad mohlo být docela fajn. Nicméně Netflix ještě společně s Activisionem a Blizzardem musí potvrdit a hlavně dát nějaký plán, takový aspoň ten časový, jakože 2025 nebo něco takového, abychom se měli k čemu upínat. Že nejen u Blizzardu, Netflixu a lidí, co budou připravovat potenciálně ten animovaný seriál ze světa Diabla, může dojít k nějakým jako zmatkům a komunikačním šumům, potvrzuje i tahle ta další zpráva, která se týká hry Shadow of the Tomb Raider. U níž vyšlo najevo až teďka, x dní po vydání, že když si neaplikoval Day One Patch, což většina lidí pochopitelně udělala, tak si mohl tu hru dohrát celou, sledovat závěrečné titulky a po závěrečných titulcích následovala scéna, jako ten klasická potitulkovka, nějaký jako bonus, a ta je jiná, když ten patch si neaplikoval. A vlastně lidi si toho všimli úplnou náhodou, protože většina lidí tu hru začala hrát už s tím Day One patchem, nebo ji rozehrála, ten patch se mezi tím aplikoval, než se dostali do konce, spousta lidí konec konců tu hru ještě ani nedohrála, ale než se do toho závěru dostal, tak už tam ten patch měl a vlastně si ani nevěděl, že z té hry mělo něco zmizet, protože to, že ten patch opravuje různé věci, to Square jako vydavatel připouštěl, pochopitelně vydával tuhle informaci, že jsou tam nějaký jako bugfixy a minor chyby a tak dál, který to řeší, ale o tomhle se nikde on výslovně nezmiňoval. A teďka jako přichází to nejbizarnější, protože ta scéna vlastně není jasný, proč je změněná, nebo nebylo to zřejmé. A tak se jako média pochopitelně zeptali jako vydavatele a ten to jako vysvětlil tak jako podivuhodně, že prostě samozřejmě během toho vývoje, jako stejně jako týhle tý hry, pracovali s různýma závěrama a na neštěstí jeden z těch směrů, který zvažovali, ale nevybrali ho, byl omylem do té hry jako zasazený, obsazený. Takže jako měli ty konce hotový už? Jako? No ten konec byl hotový, nebo ta no animace jo, byla jako hotová celá, ale jakože jako teď si měl jako různý a teď si tam omylem dali. Nej, to skoro působí jak nějaká gerila těch vývojářů, kterou se ten Square rozhodl narušit. Ale tady jenom já jako spekuluju, no, jasně, protože ne. Nemůžu uvěřit tomu, že se ti omylem stane něco takhle velkého, že omylem tam dáš jiný konec. Nejde o vyústění toho příběhu, ale jasně, opravdu po titulkovou scénu. Ale proč o tom mluvíme, nebo proč to lidi takhle jako dráždí, je skutečnost, že ta nová, na ní není nic špatného, je hezky udělaná, je tam vlastně úplně jako stejný monolog tý Lara Croft, já totiž nechci se dopustit žádných spoilerů, určitě, takže se ocitám na takovým tenkým jako ledě, ale je to z podobného prostředí, ona tam vede stejný monolog, to je vidět, že ten dubbing tý daberky, jejíž jméno si nemůžu vybavit, tý Kamily využili, že ho ani nijak neupravovali, jenom je to nějak jinak rozstříhaný, jasně, ty části, ale zatímco ten stávající opečovaný konec je úplně neutrální obrazově, tak ten původní, který chtěli Square prostě vymizit ze světa, tak i když se odehrává za podobných okolností, tak je tam díky několika pohledům kamery naznačeno, že by mohlo dojít v dalším potenciálním díle k navázání na Tomb Raider 1. Aha. A víc bych nechtěl říkat, rozumím, a nechal bych to na hráčích, jestli si to chtějí nebo nechtějí pustit, aha, protože do určitý míry někdo může vnímat jako spoiler už vůbec řešení a probírání potitulkové scény a teďka, když bych řešil ještě navíc, jaká tam byla jiná, tak to nechám na vás, abyste si to případně pustili a z toho důvodu jsem se rozhodl vás trochu jako ušetřit nějakých detailů, ale faktem je, že se to točí okolo toho, že fanoušci se podivujou tomu, proč to bylo změněné, když to původní podle nich bylo lepší, protože na rozdíl od toho novýho nám to alespoň dávalo naději nejen, že jako ta série bude pokračovat, ale jakým způsobem bude pokračovat a jakým způsobem se pokusí jí vydavatel nebo vývojáři propojit s událostma, který už v rámci Tomb Raideru známe. Ať už by se rozhodli jít do nějakého remakeu, rebootu nebo regulérního pokračování, prostě byla tam nějaká jako souvislost, která tam teďka chybí. Tak oni neustále o téhle série, o téhle nové série od Crystal Dynamics, tak vlastně mluvili, že je to uvedení, že jo, tý Lary. A vzhledem k tomu, že ta jednička už Laru nachytala vlastně v té fázi, kde je jako ostřílenou bojovnicí, vlastně dalo by se říct, a lovkyní pokladů, tak kdo ví, třeba opravdu to k tomu nějak směřujou. Hele, jako ale ty si to říkal už taky, a podobně jako u Assassina, že by si dokázal představit, že třeba začnou znovu. Jo.
a jako konkrétně ten původní potitulkový konec nebo potitulková scéna naznačila, nebo i když se to třeba nemuselo o nic opírat, třeba to byl jenom takový výstřel těch vývářů, reálně se v tom smyslu nic nedělá, že by tím dalším mohl být jako třeba klidně remake jedničky. Já jako bych teď úplně jako, ačkoliv jsem to neviděl, tak jak znám, že tu sérii, tak bych tady něco vypálil, ale mám strach, že to trefím vlastně, takže radši mlčím a nebudu nic říkat a přesunu nás dál. Přesunu nás možná už do prostoru takových těch kratších zpráv, kratších novinek, i když tam už možná jsme, k hře World War 3, která je samozřejmě hodně speciální, bavili jsme se tady o ní, že to bude jednak hodně realistický, že to bude do sebe tak spojovat několik regionů tady u nás v Evropě, abyste v rámci nich mohli bojovat na nějaký velký mapě, že tam budou probíhat nějaký sezóny, takže bude záležet a záviset na tom, jakou si budete frakci, kde budete bojovat, že tam bude i ten krátkej, malej Battle Royale režim, kdy v malý skupince seskočíte za linii nepřítele a tam budete dělat nějakou záškodnickou činnost. To všechno známe, bavili jsme se o tom, nebudu dál rozebírat. Podstatný je, že vývojáři z Farm 51 vydali konečně datum, nebo uvolnili datum vydání toho Early Accessu, kdy už teda hráči budou moci do toho naskočit a v té plné míře otestovat tuto hru víceméně pro vývojáře a zkoušet jí. Stane se tak 19. října, budete ale muset zaplatit $28, nevím proč na $28, ale z nějakého důvodu, aby to asi vycházelo do nějaký jiný měny. Což se ale neschledalo s velkým pochopením, protože zatímco výváři mluví, že to je takový o tom, že je takový soft launch, tak hráči jim zase tak nějak vracejí, že $28 jim nepřijde jako soft launch. To jim přijde jako zkrátka hra, která už vychází za nějakou relativně vysokou cenu. Takže o tom se teď trochu vedou spekulace, jestli je to adekvátní nebo není. Jo, furt se to řeší, ale nechám bejt, nechám asi i na vašem uvážení. Společně s tím na stránce, té produktové stránce na Steamu, jsou odhalené i hardwareové nároky. A já jsem vybral ty doporučený, my se o nich příliš tady nebavíme, protože to je taková ta věc, která je velmi individuální a hráči si k ní vždycky přistupují po svým, ale chtěl bych je zmínit proto, protože s touhletou hrou panovaly zároveň obavy, že to bude strašně náročný, že to hráči nebudou moc zvládat. Tak v těch doporučených je i7-4790K, což je procesor 4 roky starý, pořád velmi dobrý, to ano, pořád se pohybuje cenou kolem 8000 za nový, nebo ještě nějaký novější kus bazaru se dá sehnat kolem 5000, ale není to prostě úplně to nejnovější, takže si myslím, že to je celkem v pohodě. 16 GB RAM, to ani nezmiňuju, RAMky jsou jak rohlíky, to se dá koupit velice levně. Grafická karta, taky 4 roky stará, doporučený GTX 970 a adekvátní alternativa z řad AMD. Taky grafická karta, která si myslím už není úplně tím high-endem, no, rozhodně. Řekne si to o ten hardware, ale fakt jsem si upřímně myslel, že to bude mnohem, mnohem náročnější a krutější. Samozřejmě, ta druhá strana mince je to, zda opravdu na tom ta hra poběží. A jak? A taky jak, jako jo, takže samozřejmě FPSka, které budou padat dolů, možná třeba i přinutí někoho refundovat ty peníze, jo, takže možná ani teď vývojáři z Farm 51 nemůžou počítat úplně přesně se všema těma financema, které získají z toho Early Accessu. No, je to náročný, zajímavý to ale určitě je, ten projekt budeme sledovat, já se na to docela těším, ačkoliv nejsem úplně zdatný hráč a realistický stříleček, tak tohle vypadá hodně, hodně zajímavě. Nikoli zdatný, ale nadšený. Nadšený jsem, nadšení to vždycky určitě překonává i moje skilly. Pokud se počítáte mezi pamětníky a v ideálním případě hráče série Metal Slug, tak na sebe můžete být pyšný, protože máte zkušenost s jednou z nejlepších arkádových automatových chodiček stříleček. Byla to prostě legenda své doby, která naštěstí se pravidelně vrací v různých kolekcích, ale už dlouho jsme se nedočkali žádného regulérního pokračování a teď je zrovna taková ta doba, kdy se nám ty série trochu vrací jako Streets of Rage a to a je to cítí, že by možná potom poptávka byla, tak se právě u příležitosti tokijského veletrhu řešilo i to, jestli by společnost SNK se nepustila do nějakého rebootu. No a vypadá to, že o tom minimálně uvažujou a to by bylo hezký, protože pokud si tehdy neměl hodně 5 korun, kterým abys nakrmil ty automaty, nebo si nežil ve Spojených státech, případně Japonsku, kde právě třeba konzole Neo Geo a tyhle ty typy zařízení byly k dispozici, tak ses musel spolíhat až na ty pozdější právě porty a tak dál. No, na každý pád šéf studia SNK se ptá fanoušků, jestli by měli zájem o reboot a pokud ano, tak jestli by měl obsahovat ten systém jako jeden zásah rovná se zabití. No na to konto samozřejmě se hned jako objevily konkrétnější dotazy na jeho adresu, to znamená jako, že to fakt děláte, uvažujete o tom a říká, hele, my máme prostě spoustu značek, spoustu z nich víme, že by fanoušci rádi znovu viděli, my bychom z nich spoustu rádi jako rebootovali, ale faktem je, že zatím vám jako nic líbit nemůžeme.
A je to o tom, že tohle je nějaký rozhodnutí, který by muselo stát na samém začátku, na počátku té přípravy, a že oni si podle svých slov nejsou jistý, zda jsou vývojáři vlastně na tuto hardcore hratelnost ještě zvědaví a ještě připravený, protože pořád se tam bavíme o automatovce a dřív to znamenalo opravdu to nakrmit dalšíma penězma. Ale i když ta hra pak vyšla v mnoha a mnoha inkarnacích na těch dalších platformách, tam vlastně tato jako ta tvrdá lekce v podobě té nutnosti zaplatit zmizela, protože ty si z toho panáka mohl do nekonečna zadarmo oživat, když to hrál prostě pak na nějakých moderních konzolích. A teďka je otázka, jak to rebootovat, když by si měl přijít s novým dílem, měla by tam být nějaká ta penalizace, ale už by to nebyla konzolová hra, automatová hra, jo, že by to bylo vlastně takový jako roguelike. No, ale takový, no, jako, jo. No, jako, možná by to fungovalo. Hele, zajímavý, mě to docela zaujalo, že o tom vůbec uvažují, moc bych si přál nějaký pokračování nebo klidně reboot. Co zaujalo mě, je to, že hra z roku 2016 se teď v roce 2018 dočkala DLCčka, bavíme se o hře Steep od Ubisoftu, šílená záležitost, ve které můžete jezdit na lyžích, snowboardu, skákat, já nevím, s takovým tím wingsuitem. Určitě znáte a víte, hra, která se mohla podívat na Switch, ale byla zrušena, takže se na Switch nepodívá. To DLCčko, který se plánuje a který by mělo být 30. října, tak se týká X Games, což je, že jo, taková ta souhrná akce pro všechny milovníky těchto z těch různých sportů, snowboardů a tak dále. Jasně, adrenalinový prostě, obecně, adrenalinová olympiáda. Přesně, takováhle adrenalinová olympiáda. To DLCčko se jmenuje X Games Pass. Takže nějaká vstupenka na X Games a toho 30. října do hry přibyde, pokud si to pořídíte, tak tam přibyde nějaká ta X Games Village nebo na Aljašce. Mm-hmm. Takže dostanete možnost si zahrát spoustu nových disciplín nebo zajezdit ve spoustě nových disciplín, jako je Big Air, Superpipe, Slopestyle a tak dále, všechny tyhle ty věci. A tohle to všechno, jak jsem říkal, bude k dispozici 30. října. Nicméně to není poslední obsah, který tam do té hry bude přidávaný. Co říct u hry, který jako po vydání lidi nevěštili takhle světlou budoucnost. Přesně tak. A my se dočkáme novýho filtru, mm-hmm, pohledu na tu hru. 90-kový filtr, aby to všechno vypadalo, jako že se na to koukáš ve starý CRTčkový televizi, mm-hmm, a tak nějak se to bude hejbat a šumět a různě rozostřovat. A to bychom se měli dočkat 4. prosince. Ještě předtím, v listopadu, se dočkáme přidání nějakého rocket glidu, což jsou takový ty opravdu raketový kluzáky. Mm-hmm. Znáte to určitě z takových těch videí od Red Bullu a podobně, kdy lítá, má vlastně pohon, že jo, mm-hmm, a prostě může prolítávat trochu aktivněji než jenom s tím wingsuitem. Tak to tam taky přibyde, jako další věc. A v tuhle chvíli je to oceněné na $15, což není mnoho, ale zase vzhledem k tomu, že ten obsah bude hodně záležet na tom, co ten X Games Pass přinese ve smyslu těch disciplín a nějaký kontinuity. Oni mluví o tom, že pokud budeš vyhrávat v těchto jednotlivých disciplínách pod hlavičkou X Games, tak budeš získávat nějaký přístup do dalších a dalších výzev a challenge, mm-hmm, kde bys měl uplatnit právě ty nový prkna, nový lyže a nový ty postupy a techniky, ale údajně by do té hry nemělo přibýt žádná nová mechanika, žádný nový mechanismy a žádný nový jako prvky gameplaye, který by nějak měli obohatit tu hru nad úroveň, která v tuhle chvíli je dostupná. Jasně. Takže je to trochu napováženou, jestli $15, dva roky stará hra, pokud vás to baví, tak asi jo, ale nevím, jestli to bude úplně v středem zájmu. No a míříme pomalu do finále, tohleto povídání dnešní dlouhý uzavřeme oznámením trilogie Ace Attorney, jejíž první původní tři díly, které vyšly na Nintendo DS, se objeví na nových platformách, konkrétně na konzolích PS4, Xbox One a taky na PCčku a dočkají se i majitele Switche. Capcom slibuje, který tyhle ty hry vydával a vyvinul, že přepracovaný budou nastavení, to znamená, že si hlavně budeš moc poladit s tím, jak je co hlasitý, protože to vývojáře hráče původní hry trochu obtěžovalo, že tam to cvrlikání, zvukové efekty, hudba, zároveň si budeš moct i nastavit různé vlastnosti toho interfejsu a jakým způsobem odmačkávají se ty titulky a ty různé dialogové bubliny. Samozřejmě slibují jako vysoké rozlišení artworky v nové kvalitě. I když fanoušci chtěli nový díl, tak mám pocit, že to sklidilo jako poměrně hezký přijetí a i my na západě, nejen v Japonsku, se dočkáme na začátku příštího roku. No a jsme na konci. Já jsem vám na začátku slíbil, že to nebude tak dlouhý, ale teď, když takhle jako mohutně počítám, kolikrát jsme museli zastavit tady naše zařízení, tak mi to vychází zase, že jsme na nějaký hodině zase. Jak je to možný? To jsme nedělali, ne? Takhle. Když jsme fakt skoro přes hodinu. Socialistický závazek se jak nedaří jako plnit, ale
můžete si za to sami, protože vy pak jako si na to nestěžujete a tím nás jako nenutíte být úspornější v těch informacích, takže si to přeberte. Nože dobrá, jsme na konci pondělí, tak nějak za nás je hotový. Samozřejmě před tímhle nebo po tomhle ještě vyjde Vidcast se speciálním hostem, který jsme už vlastně odhalili, nebo odhalili jsme ho. Takže s Františkem Fukou jsme si povídali o celý plejádě věcí týkající se jeho minulosti i přítomnosti. A to je všechno. Uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Jirko, díky. Já sobě taky díky. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj.